Poslední říjnový víkend bude polojasno nebo jasno, po ránu teploty 5 až 1 stupeň Celsia, při jasnu minus 1 stupeň Celsia. Odpolední teploty vystoupí na 12 až 16 stupňů. Foukat bude mírný až čerstvý jihovýchodní vítr s nárazy o rychlosti až 50 km v hodině. V neděli během dne začne docházet k přibývání oblačnosti a večer se zřejmě vyskytnou i srážky. Po ránu a dopoledne pozor na sníženou dohlednost způsobenou ranními mlhami, které mohou být ojediněle i mrznoucí s nízkou oblačností. V kraji Vysočina probíhá až do neděle dopravně bezpečnostní akce, která se zaměřuje na zvlášť zranitelné účastníky silničního provozu. Akci Viditelnost pořádá policie v rámci celého kraje na předem vybraných místech, především v blízkostech přechodu pro chodce nebo přejezdu pro cyklisty. Policisté kromě preventivních rad rozdávají také reflexní prvky, které je vhodné využívat za snížené viditelnosti. Od začátku letošního roku do konce září šetřili policisté na Vysočině celkem 61 dopravních nehod s účastí chodce a 122 nehod cyklistů. Řada nehod se stala za snížené viditelnosti. Při těchto nehodách bylo 6 osob usmrceno, 13 dalších utrpělo těžké zranění a 146 bylo při nehodách zraněno lehce. K příležitosti Světového dne psoriázy, který připadá na 29. října, upozorňuje na toto onemocnění projekt s názvem Puntíkový den, ke kterému se připojují i zdravotníci Jihlavské nemocnice. Symbolicky tak podpoří pacienty s lupénkou tím, že si na sebe v tento den vezmou cokoliv z puntíky. Lupénkou trpí zhruba 2% populace a postihuje stejně ženy jako muže. Nejčastějším projevem je olupování zarudlé pokožky, která se obměňuje až 7x rychleji než normálně. Jde o lupénku neboli psoriázu. V nemocnici Jihlava se novými možnostmi léčby lupénky zabývají už 12 let. Jako specializované centrum nabízejí řešení i pro středně těžké a těžké pacienty, kteří na léčbu lupénky už možná zanevřeli. Ředitelství silnic a dálnic chystá 3 nové stacionární silniční meteorologické stanice, které v budoucnu doplní stávajících 9 stanic na silnicích prvních tříd v kraji Vysočina. Vyrostou na vytipovaných úsecích silnic, kde v zimním období dochází zejména k častému namrzání vozovky a tvorbě závějí z důvodu otevřené krajiny. Je to úsek u Onšovic na Pelhřimovsku, u Dobré na Havlíčkobrodsku a u Křižanova na Žďársku. Nové meteorologické stanice by se mohly realizovat v druhé polovině roku 2022, aby jejich výstupy pomohly při údržbě silnic v průběhu dalšího období zimní údržby. Mezinárodní festival dokumentárních filmů Jihlava slaví letos 25 let. Po roční pauze se vrátil zpět do jihlavských kinosálů a je v plném proudu. Letošní vizuální koncepce se nesla v duchu snění. Diváci si letos užili nejen dokumentární novinky, ale i výjimečné filmové retrospektivy. Jihlava uvedla přes více než 300 filmů z 63 zemí. Celý filmový program má dohromady více než 12 000 minut a jeho přetržité sledování by trvalo 8,5 dne. Dokumentární žně však ještě nekončí. Až do neděle 31. října máte možnost festival Jihlava navštívit.